Takže čau ty lidi, vítám vás u mýho dalšího videa z GTAčka. A dnes budem zabíjet lidi. Budem dělat... No prostě budem zabíjet lidi. A jsem tady společně se Sebou. Čau Sebo. Ahoj. A prostě budem šikanovat lidi. Tome, otoč to, ty tam mini tank, ne? Ne, to a... Já musím dát? Vlastně, že jo. Yes! Já si dávám Lestra, nestřelejte ty lidi, nebo já si budu zmávat Lestra! Sorry! Já musím zabít lidi, ne? Já mám myslím. Tady. Kýkám on nějaký kazen vy, mi dá request. Kam jdu na tyhle si cápky? No tak víš co, jdem někam spíš do města, okej? Okay? Je, nebo kam říká jsem to tu mě auto, tak se měl můžem počkat a pak ho dosekat. OK, tak mi něco označ, něco, kde jsou hodně lidí. Tak hodně lidí tady za není. A jo, Tome. Před námi tady se říká, no, tak můžu to hodně, ale jdeme semka. OK, tak to mám. OK, jo, to mám pro info, máme tady tři ty, jo. Opresory? Opresory. Jo, jo. No teď a tady nějaký cápek se jedná za někoho. Nebo zkusíme srazit to ne, opresor. Tak čus. A ne, letí na nás. Tak to jo. Jsou... Zkusím nějak sejmout Sebo. To nejde, kam on se vyhýbá. Ježi, zaletěl někam. Kam on se to dělal, hulilo, ty se mega rozstřílel. Nerozstřílel, to už měl. Jo, tak to je blbeček. Maximálně jsem se tak dvakrát do něho trefil. Dvakrát před námi obcajti. To má? Kam on se to můžu, to nezatáčí. To neřídíš, ne? Kam se nám nějaký osmeket má buginu. A jo, doufám, že tam nezadně ještě s ním nějaký cápek. Jedu. Tady. To pravá? Tady ho dostanem. Střílej. Vole. Uhni! Kam pak to je? To má, to co děláš? On vystoupil a chce nastoupit do toho, kámo. Nenávidím řízení prostě. Předu. Kde je ten zápek? Jo, Tome, co děláš do prdele? Já nemůžu za to. Kam, tak ty jsi největší řidič, ty vole. Já jsem se vynikající. Oh shit, Sebo tam najdem. Co to je? Otoč to ale, otoč to ne, Tome, otoč to do prdele. Otoč to, jeď odsuď. Tak to čus. On bez nás odsuď. Kam, ty jsi mu dal taky ten hit a bylo po něm. Já jsem mu dal hlavu. Otoč to. Já si někoho označím. Kam teď jde furt ten tank prostě? Majitelej. Ticho. To se tam musí někde rozštípat. To se někde rozštípat, podle mě. Ne, co dělám? What the fuck? To jsi magor. Kam se tam jde regulérně ten tank a ty vyskou... Regulérně co tam jde tank? Ježi, mě už. Nejsem slepej, hlavně jeď už. Tak. Ježiš. Mm-hmm. A pak mi říkají, že jsem blbej řidič. Ne, já jsem ho je skoro měl. Já jsem nevydal kulomet! Prý. Tak čus. Tank, kam, tank, tank, kam jdeš? Skovej se! Yes! Pomohlo nám tam nějaká věc, nevím co to ani bylo, jedu. Nákladňák tam ho zablokoval. Jsem myslel, že je to rovně, dobrý. Kámo, prosím, pronásleduje nás tady tank, kámo, to není úplně dvakrát družový. Tady jsou tam nějaký dva cápky, no. Jeden z pronásleduje tank, tam tady reálně zabijeme nějaký cápky. Tady jsou kámo, tady hned... Tu dna a teďka doprava. Tady doleva, sorry. Jo, doleva. Já vylezu už. Už vylez. Teďka bude akce prd. Dobrý den! Chcete si kupon koupit? Hačíme! No, tady nasolíme kupony! Nazdar! Kamo! To bylo dobrý, doufám, že nemá tam ten tank.
Jest nema, nema, střelej, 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 uchni ty svině. Yes. Dobrý, jedem. Easy. Tak dostanu. Mám na sobě, a 3000. Okay. Jo, ten tank. Okay. Ten tank se mi nelíbí. Kam on nemám rád ty policajty, když se nama furt jezdějí. Tady někdo. Kde jsi, kde jsi, kde jsi? Jo, tady, střelej. Yes. Jeď, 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 jeď. Ten cepek s tím takhle za náma furt jde sebo. Volám listy. Jo, je dobře, za náma. Ježi, a jo, chodně mít u nás. Vytáhuji kulomet. Oh, shit! Jo, vidím. Je, Tome! Bakuj se! Tyhle, strom, Tome! Tam vidíš tam toho cápka, už tam normálně valí. Ale ten je rychlejší. Myslíš? Vím, že tak stejně. Jsem cápek před náma. Myslím, že tak stejně, stejně. Jo, ale... Kámo, ten drift nevychytal. To můžu dohnat. Je, yes, střílej! Co ho máš? Já jsem si s futem. Ne, já jsem se nedíval na cestu, sorry. Dobrý. Ten cápek s tím... A s tím tankem je už se někde v prdeli. Ale já říkám, nejezdí tam nahoru, to mi nejezdí tam nahoru, to mi ten tank. Já ho vidím, ale tomu se ztratíme. Kam, ale tam předtím nás tam zachránila, tam ta dodávka, on tam střelil místo do nás, do té dodávky a ona ho odpinkla trošku aj. Podle mě, jak do ní střelil. Já vím, tam dalo ty šance na přežití. Kde to je, kam tady někdo poblíž není? No. Dneska, když pojedeš doleva, tady? No, teďka pojde se mít, co teďka je před náma, rovně, pak doleva. To je silně, jo, tady doleva, už to vidím. Má na sobě bounty, že? Tak má na sobě bounty. Yes. Yes. Ten a kolem něho nikdo není a je na dálnici to, ne? Může se nalepit teďka na dálnici. Bé, bočka, no. Třeba vůbec nevidím. Nemá nám co rychlýho, to nedohoníme. Mhm. Nemáme, boj. Nazdar. Yes, easy. Jdem. Jsme začali zabijat. On měl elektro? Tady kam ho, vedeš no? Ne, neměl elektro, měl nějakou sračku. A příští se... Ta vojická zatáčka je tak doprava. Yes, yes. Yes, tady doprava. Yes, yes. Teď capek. Kam ho to nebudu zabíjet, tady skáče na kole. Nebude skáče, nezabíjej ho, nezabíjej ho. Ať si žije svůj život. A ty tento, ať no. Si žije svůj život. Tak to je toho sundáme. Hello. Dobrý den. Ahoj, pane. Můj aim, halo. No, konečně. Ale. Zaplaceno. Víš co? Vypnem? Vypnem je? Tak to bylo hnusný, kámo. To je hrozný. Kam se mi dostanem? Oh, tyhle, stoj, stoj! To je tam jde, opresor! Opresor, jo. Mlít! Ne! Co se děje? Ješ tam odsuď! Tak to jsme ryb. Jole, to má! Co je po tom opresoru? Ale já nevidím! Je nad náma. Letěj rakety, pozor! Ok, tak ten týpek se reálně na nás nasral. Nás jako není úplně dvakrát načinej. Tak dvě rany a je po nás, ale. Tak. Je po nás, poslední raketa. No, to má! Dostal hit. Mega jsme ho rozstřelili, kámo, miniganama. Jo. A co ti policajti? Kámo, ti policajti mě nejvíc rigrujou. What the fuck, vidíš to? Stavit po kolem dveře. Dostup. Nevím, něco to dám. Ne, proč jsem to hodil sem, kde to máte? To má.
Do toho cápka, na toho cápka, jak je vzadu. Musím ho... Dobré! Tak to je v prdeli. Tak to je konec tohoto videa. Dejte like, odběr, sdílejte. A napište do komentářů, jestli se vám takovéhle videa líbí. A zatím, čau. Ahoj.